Prosím, máte slovo. Děkuji, paní předsedající. Vážený pane ministře, paní ministryně, pane ministře, na začátku března tohoto roku jsem vám podal písemnou interpelaci ohledně přesčasových neplacených hodin u vězeňské služby. Na konci měsíce jste mě odpověděl s tím, že o problému víte, věc je řešení a připouštíte, že obdobné problémy, jako byly u příslušníků vězeňské služby ve věznici v Plzni na Borech, mohou být i se vyskytovat i v dalších věznicích, a ujišťujete mě, že Ministerstvo spravedlnosti bude sledovat, jak jsou práva příslušníků respektována. Bylo by to hezké, kdyby neexistoval zápis jednání koordinačního výboru odborových organizací vězeňské služby, které se konal 21. března tohoto roku, kde je ve věci 150 hodin přesčasů zpětně 3 roky, což umožňuje občanský zákoník, uvedeno, že na základě stanoviska Ministerstva spravedlnosti nebude žádostem příslušníků vyhověno, žadatel se k zamítnuté žádosti odvolá ke generálnímu ředitelství, pokud dostane zamítavé stanovisko, bude se muset o proplacení hodin soudit. To znamená, že vy víte o tom, že jste ve vězeňské službě mnoha příslušníkům nařizovali služby přesčas v rozporu se zákonem, ale nehodláte to řešit. Takže otázka. Z jakého důvodu nedbá Ministerstvo spravedlnosti nálezu Nejvyššího správního soudu a jak budete oprávněné nároky příslušníků vězeňské služby opravdu řešit? Děkuji. Já děkuji a poprosím pana ministra o odpověď. Prosím, máte slovo. Děkuji, vážená paní předsedající, vážené poslankyně, vážení poslanci. Ministerstvo spravedlnosti dbá nálezu Nejvyššího správního soudu. Ta situace ovšem není tak docela jednoduchá, protože i ten nález Nejvyššího správního soudu, jak je konec konců u judikátu na rozdíl od zákona normální, neřeší všechny možné situace a ty situace jsou skutečně velmi různé. Každou je nutno posuzovat individuálně. Jde o to, co je a co není tím důležitým nepředpokládaným zájmem služby, ve kterém lze tedy nařídit ten přesčas v tom limitu 150 hodin. A Nejvyšší správní soud tam řekl, že to tady musí být něco, co, že to nesmí být plánované dopředu. No, ale teď my nevíme, co to ještě přesně znamená. Co v případě, že nám třeba onemocní příslušník? Můžeme povolat nějakého jiného? Co když vypadne z nějakého jiného důvodu? Co když je třeba posílit? A tak dále, a tak dále. Takže ty případy skutečně je brát jeden po druhém, protože bohužel i ti třeba ředitelé věznic přistupovali předtím k tomu čerpání těch přesčasů různě v různých případech. A to je tedy to, co jsme zatím, vězeňská služba zastává s naším vědomím jako názor, to znamená, bere se to každé zvlášť, přeskoumává se to, něčemu se vyhoví, něčemu se nevyhoví, čemu se nevyhoví, tam předpokládáme, že bude podána správní žaloba a tím se nám v tom soudnictví správním vyřeší i ty další sporná místa, která tam ještě zbývají. A ve chvíli, kdy budeme mít tedy celou tu baterii už pokrytou, no tak potom to budeme rádi rozšiřovat i na ty další případy. Ale v tuto chvíli prostě z toho jednoho rozhodnutí a těch pár vět, které tam o tom jsou, se neodvažujeme učinit tak dalekosáhlý závěr, že bychom z veřejných prostředků tedy uvolnili najednou poměrně rozsáhlou částku. Děkuju. Já děkuji. Pan poslanec bude pokládat doplňující otázku. Prosím, máte slovo. Děkuji.
Takže pane ministře, ono se nejedná o jedno rozhodnutí, protože pokud byste se podíval do judikatury, nebo respektive do těchto rozhodnutí, které se týkaly příslušníků Policie České republiky, tak už uvidíte, že těch rozhodnutí je řádově kolem 10, možná 12, takže není potřeba hledat, že příslušník Vězeňské služby je něco jiného než příslušník Policie České republiky, je to příslušník podle zákona 361, takže nemusíte v tom kličkovat a hledat, co je důležitý zájem služby u příslušníka Vězeňské služby a co je důležitý zájem u příslušníka Policie České republiky. To už je, myslím, poměrně dáno. Já myslím, že se vás za nějaký čas zeptám, kolika případům jste teda posoudili a kolika případům jste vyhodili. Mně přijde zbytečné zatěžovat soudy správníma žalobama, když byste to mohli vyhodnotit, ať příslušníkům zpětně proplatí to, co si prostě opravdu zaslouží, protože oni ty hodiny odsloužili. Takže hledejte tu cestu k tomu, abyste i do budoucna to nějakým způsobem pořešili, a myslím, že je hodně problémů vězeňské služby. Děkuji. Já děkuji a prosím pana ministra, jestli bude... Ne, nebude. Tak, nyní poprosím k